Paradoxně u něj odpočívám a relaxuju. Nejraději vysávám, pocit čistoty mě uklidňuje. Také šťastná to žena už tady jednou padlo. Zdravíme, děkujeme. Ivka, snažím se jednou týdně vytřít podlahu a sanitu, pomáhá mi manžel, ale samozřejmě udržuji pořádek tak nějak stále. Větší akce jako okna a tak dál, tak to před svátky, ale když jsou hodně špinavá, tak kdykoliv jindy. No co tak jiného, že? No, také někdy přijde ten déšť, přinese písek ze Sahary a to potom... Pak se musí uklízet. Pak se musí, no. No a někteří už také zdobí, nejenom, že uklízí, ale rovnou... No, ano, teď se pojďme zabývat tím, co je to tedy to štěstí. Štěstí je taková záležitost, která je neuchopitelná. My už tady o tom hovoříme i s autorkou téhleté knihy Kristýnou Tronečkovou. Napsala knihu Uklizeno, protože za chvilku už zase nebude, že jo? Tak se jdeme zeptat na ten úklid. Víka už jsme tady několikrát představovali jako ústavního hygienika Vítkovické nemocnice. A my tady dneska tak jako virtuálně gruntujeme, šurujeme. Jak to vypadá v nemocnici? Jak často tam se musí uklízet? Tam dvakrát denně umývají okna? To okna asi ne, tam de facto je stanoven nějaký harmon. Dlouho nebyl v nemocnici, ale je to tam ještě tak cítit takovým tím, co se to jako vytírá. Co to vlastně bylo? Většinou to byl chlor, nebo to byl nějaký perstyl, kyselina peroxidostová, je to takové, když zavařujete, taková ta vůně potom octu, vidíte, vychází to taky vlastně z toho octu. Jo. Chce, někdo nechce. Existuje na to nějaký předpis? Předpis na to jako takový neexistuje. Jak pravidelně se má větrat a podobně. Nicméně jsou různá opatření, ať už jsou to třeba pacienti právě infekce. A mám tedy vůbec uklízet? Není to jedno? Že jo? Abych si budoval tu imunitu a tím pádem budu mít spoustu času na opravdové Vánoce. Tak zatím nepřišel, mě by ještě zajímalo, protože si budeme povídat, jestli existuje a funguje to pravidlo 3 vteřin. Co do 3 vteřin zvednu ze země není. Jsem slyšel do 5 vteřin. Není nebezpečné. No tak to všechno probereme, teď je tady čas na počasí. Nabídněte. Pojďme se podívat na to. Nashledanou. Jaké je počasí právě teď v České republice a co nás čeká? Roman Volný z Českého hydrometeorologického ústavu. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak u nás je krásně, koukám. Jev, který nás provázeli v průběhu toho uplynulého víkendu, kdy jsme měli místa, kde bylo poměrně teplo na to. Ale zatím to není nic dramatického. Bývá to horší. Ten podzim je zatím ještě takový foukavější a teplejší, což tady tímto situacím spíše nahrává, že je to u nás lepší. No a my pořád čekáme, kdy přijde nějaké to rapidní ochlazení, kdy se to zlomí. Tak jak to vypadá? Tak tento týden ještě ne. Vlhčí, teplejší jihozápadní proudění. Bez nějaké výraznější změny trošičku v průběhu tohoto týdne nám přibude. Kristýnu Tronečkovou, která mluví o štěstí a že základ štěstí je být spokojení a vděční za to, co teď máme, tak můžeme být vděční za to, co teď máme. Tak každopádně se s tím budeme muset smířit. Ano, tak to vlastně vždycky to končí. Jestli bude sníh na Vánoce, ještě se ptát nebudu. Každopádně moc děkuji. A dáte si něco sladkého? Dobrá. A fakt, vemte si tady to srdíčko, to je bomba. Děkuji. Tam je už teďka i ta náplň. Děkujeme. Tak děkujeme a pokračujeme.